Čau, sleduješ další díl Kaškáru a se mnou je tady Filip Turek. Čau, tě zdravím. Ahoj. Skoro to vyšlo, pojď ještě jedno. Jenom pláci. Jo, dobře, dobrý, je to tam. Už to umím, no. Přivez si nám opravdu asi nejunikátnější kousek, ne 100% nejunikátnější kousek, který jsme tu kdy měli. Mohl bys nám představit tohle auto. To jsem nečekal. To si nečekal, jo. S jediným autem v České republice. Jasně, no tak Aston Martin Virage 1988, tohle první vyrobený kus a tohle to auto bylo na autosalonu v Birminghamu, kdy se to auto představovalo a vlastně odstartovalo poslední generaci ručně vyrobených Aston Martinů. Takže je to zajímavé tím, že to je jako poslední éra tohohle typu aut. A tohle je první exemplář přímo od nich a ten stav je velmi autentický. Nikdy to auto nebylo jinde než v Aston Martinu. Lak je opravovaný v Aston Martinu, prostě takhle, jak to auto vyjelo z továrny, tak v podstatě v tom stavu je doteď. Dala by se nějakým způsobem vyčíslit cena? Já tohle jako nerad jakoby říkám. Jako běžná hodnota obyčejného viráže na trhu je 80 až 200 tisíc euro liber. Špičkový modely, ty bikompresory, stojí až 600 tisíc liber. Jo. Ale u toho prvního vyrobeného kusu se to fakt nedá úplně říct, jako, jak ta cena se pohybuje, protože když auto má extrémně vzácnou historii, co se týče jakoby původního majitele, že to měl nějaký fakt jako Kennedy prostě, nebo jako britský lord známej, anebo to auto má třeba výrobní číslo 1, tak to auto prostě tu hodnotu má spíš takovou jako nevyčíslitelnou. Prostě za to někdo, kdo to bude chtít, nějaký dejme tomu arabský sběratel, švýcarský, britský, když by to auto teoreticky jako jsem se rozhodl, že ho prodám, tak bych čekal na nějakou jako extrémní nabídku ze zahraničí, vůbec bych ho nedával na Tipcars. Jako. Prodal bys ho nějakýmu šejkovi třeba? Ale jako já si říkám, že ten třeba nebude mít takový vztah k tomu vůbec, já že? Jsme se o tom bavili, že já jsem budu měl 80 aut a teď jich mám ani ne 20 a šťastný budu, až jich budu mít 10. Ale tohle v těch 10 fakt zůstane prostě. Jo. Existují samozřejmě ještě nějaké auta, jako které jsou můj sen a bohužel jako díky tomu, co se děje s tím automovým sběratelstvím, už ty auta dneska stojí úplně nesmysl. Takže samozřejmě je lákavý, když mi někdo jako píše, že mi dá za něco $1 000 000, $1 000 000. Jo, je to jako hezký asi ty peníze dostat za jedno auto potom jako najednou, ale já jsem si ty auta jako fakt vysnil úplně od dětství. A prostě mě jako ty peníze prostě nezajímají. Hele, baví tě se projet ještě jako v novém autě třeba? Protože no, tady to je úplně jinačí loď, jinačí zvuk. Baví, samozřejmě, že mě baví se projet v novém autě, který má 600 až 800 koní. To mě samozřejmě jako velmi baví. Asi úplně nejkouzelnější auto, který jsem kdy řídil řidičsky, je Pagani Huayra. A Jaguar XR220 je vlastně starý auto, takže to je jakoby asi úplnej vrchol řidičství jako z mýho pohledu. A jinak tím, že jsem strávil ty 3 roky ve formuli, tak už mě nebaví auta jakoby na ježdění, pokud to není takováhle nádherná klasika. No jak to máš se závoděním teda? Teď mám už vlastně druhou, asi rovně, viď? Mám druhou sezónu, mám pauzu, no teď jsem jakoby hodnej a jezdím pomalinku autama pomalejma, protože v té formuli zjistíš, že vlastně jako supersport nebo sportovní auto je podvod. Vlastně jediný rychlý auto, který je opravdu rychlý, je formule. Takže já si mnohem raději užívám takovýhle jakoby těžký, obrovský kupé, který má obrovský krouták a slušný výkon. A užívám si noblesu toho projevu, toho auta a takovou tu vůdcovskou atmosféru, co to auto opravdu má. Prostě fakt tím jedeš a máš pocit, že celý národ jako ti kine. Prostě. To je hrozně zajímavý. Já mám ty auta všechny dost složitě nalezený, ale tohleto auto jsem koupil normálně od zastoupení Aston Martin Classic, nebo Aston Martin Heritage, pardon, kterých je 13 nebo 14 na světě. A tam vlastně si lidi pro ty drahý Aston Martiny chodí. A tohle byla přesně taková ta podpultovka, že vlastně já jsem to auto už před 10 nebo 12 lety jsem o něm věděl, že existuje, že někdo měl ve sbírce. Přímo tenhle kus? Tenhle kus. První a poslední vyrobený. Člověk měl dva. Měl první a poslední vyrobený kus a prezentovali, jako, že má obě dvě. A mezi tou sběratelskou komunitou tak jako zjišťovali, jestli někdo třeba nekoupí obě dvě ty auta. Jo. Ale nakonec to nebylo na prodej. A až potom po letech, tím, že jsem měl už v době, kdy jsem tohle kupoval, 3 nebo 4 jiný Aston Martiny a Lagondu, mojí legendární, tak
tak už jsem byl jako známý hodně v té komunitě těch Aston Martin. Takže díky tomu si pro něj byl jako kupec, který mu by to... Díky tomu jsem byl pro ty bratry prostě z Holandska, který 33 let takhle. Oni sbírají Aston Martiny tak dlouho, jako já jsem na světě. A přesto jsem pro ně byl ten pravý kupec pro tenhle ten jako podpultový jako exemplář. Proto jsem si přesně říkal, že byste jako nedal nějakýmu šejkovi. A nepřišla nabídka od britské královské rodiny, třeba, že by chtěli ten auto? To ne, totiž princ Charles má stejný. No, to se mi na to strašně líbí právě. on má stejný, ale volante. Jo. On má jakoby tohleto, ale bez střechy těchto těch postavili. Teď mě už se to plete, jo, nějakých 250 je přímo tady toho kupé, kolem 240-250 aut a 140 volante, tedy otevřený verze. Jo. Hmm. To auto teda není tak hezký, ono jako ta střecha dělá ten tvar toho auta. Takže já jako vždycky preferuju pro krásu kupé a pro ježdění konvertible. Hmm. A Prince Charles ho měl ještě jakoby ve speciální verzi s zvýšeným objemem, protože tohle má 5,3 litrový osmiválec. A Prince Charles měl auto ještě o litr zvýšený objem, měl 6.3. Mimochodem teda jsem dostal nabídku jako naopak já, jestli by ho nekoupil. Jo. A nechceš? No, chci, ale chceš, nemůžu mít všechno. Já jsem říkal, bych k tomu chtěl cabrio. Jo. A samozřejmě by to bylo to po tom Charlesovi bylo super. Takže tohle bylo tvoje vysněné auto, ty jsi jak dlouho hledal vůbec? Tak jako prostě já jsem se narodil 85 a tohle začali dělat 88, takže od... Takže od 2 let to hledáš. Od 3 let. Přibližně. Od 3 let. Ne, tak prostě v té době byl takový symbol toho konce 80. let byl Ferrari Testarossa a Countach. A potom to bylo Diablo, že jo, dá se říct. A tohle je takový ekvivalent britský k těm autům, protože teda Testaros je asi 6,5 tisíce těch základních vyrobených. A tohle je 250. Testarosu si člověk koupil v obchodním centru pomalu nebo prostě někde v obchoďáku, kdekoliv. A tady to auto na něj se čekalo rok, 2 roky, než ho vyrobí, úplně ručně. A úplně teda zajímavý je, že první majitel tohle auta byla žena. Že prostě jako by všichni chtěli první vyrobený kus vždycky. A samozřejmě prostě gentlemani v Británii dali přednost prostě nějaký jako vysokopostavený dámě. Hmm. Takže to auto jako by bylo jako opečovávaný, nikdy asi nejezdilo bokem až se mnou. A... fakt se si ní měl bokem? Jo, ono to fakt jako jde docela samo. Jo. To má sice jako 330 koní, není tolik, ale má to velký krouťák. A samozřejmě to má jako skvělý samosvodný diferenciál. Ta koncepce toho auta je v podstatě, je to britský muscle car. Jakoby, jo. I když já jako ty americké auta zas až tak moc rád nemám, tak tady v tomhletom, jako v tom britském provedení se mi ten styl jako opravdu líbí, protože ten motor je brutální, vzhled je brutální, záď je brutální, podvozek je úplně geniální. Jo. No ta záď se hlavně hrozně zvedá, když k tomu přijdu, tak je mi to vlastně asi pocať, což je zvláštní, když úžasný. Tady je mi to po kolena. Jo. Úžasný klínovitý tvar, jo, což vlastně jako si lidi myslí, že klínovitý tvar mají v podstatě jenom lamba, jo, ale ten Aston Martin ho tady do toho auta zakomponoval úplně jako neuvěřitelně. Říkal jsi, že jsi s tím měl bokem, ale taky jsme se bavili o ceně těch pneumatik a vůbec jako o unikátnosti. Jo, tak jsou to Avon Turbo Speed, což jsou pneumatiky, které vlastně ten Avon vyrábí vždycky pro Aston Martin, pro určitý model, pro Rolls-Royce určitý model, pro Bentley a vlastně tenhle ten rozměr je v podstatě jenom na tom viráži. Takže se vždycky vyrobí nějaká šarže, vždycky se čeká, že jednou za rok prostě se dají objednat pneumatiky a stojí samozřejmě úplně nějaký nesmysl. Vlastně ještě, co je taky zajímavý, technicky je to zkrácená platforma Lagondy. Že to jako Lagonda je úplně unikátní auto a tohle to je postavený na podvozku nebo na tom rámu, který je vlastně zkrácený šasí Lagondy. Jo. Takže je to spíš jako to auto je exotický po všech stránkách, ale že by tam byla nějaká inovace, ale klimatizace, panel klimatizace z Jaguaru, zpětní zrcátka jsou ze Citroenu, přední světla jsou Audi 80, zadní světla jsou VW Scirocco. To auto je spíš unikátní tím, jak extrémních podmínek vzniklo, jak extrémně bylo drahý a že je opravdu vyrobený úplně od A do Z ručně. Jezdíš nepřipoutaný, jo? Jo, jezdím nepřipoutaný, protože jezdím pomalu, takže. A ostatní jezdí rychle. Nepřipadá. Ne. Tady v tom autě, pohoda. Ne. Takhle po hlavní. Hele, já kdybych hlavně tohle auto naboural, bych u toho už chtěl jako zhynout s tím autem. Jo, takhle. Takže já jako doufám, že pokud nabourám, takže u toho jako fakt jako kiksnu. Ty nejsi ten sběratel, který to má všechno v garáži a chodí se na to koukat s kafičkem. No, ty lidi, co si dělají ty sbírky, samozřejmě bohužel neposlouchají.
a nechápu, že když se s autem nejezdí, tak to auto umře prostě. Jo, pokud jako někdo nenastartuje auto 5 let, tak ho v podstatě popravil. Jo. Hmm. Jsou nějaké auta, které to vydrží, nějaký jako starý Mercedes, těm to třeba tolik nevadí, ale jako absolutní většina má sobě nějaký gumový části tohle. Prostě to auto, to už má plno řídících jednotek a tak dále. To auto potřebuje prostě, já si jezdím jako minimálně 4x za rok, to prostě projedu to auto, nebo 5x za rok ideálně. Hele, a proběhly i nějaký opravy, jak motorově, tak podvozkově? Samozřejmě, protože si koupíš auto od špičkový dílny Aston Martin, kde mají úplně ty nejvyšší ceny na světě. Tohle auto mělo odservisovaný podvozek za asi 40 000 euro. A stejně jsme to jako v týmí restaurátorský díl, něco mám jakoby kvůli svým autům primárně, když teď už i pro klienty, tak jsme to tam jako dodělávali, něco i předělávali. A dá se sehnat furt ten díl? To se v podstatě všechno nechává vyrábět, jako Aston Martin Engineering, všechno v Anglii, oni to prostě vyrobí. No. Takže napíšeš do Astonu, já potřebuju... Ani spíš tam jako člověk musí osobně přijít, znát se s nima, trochu je přemluvit, napsat jim dopis. To je obrovský je dobrý to nezničit, no. Je dobrý to nezničit. Není problém třeba opravit na tom převodovku, to je prostě klasický automat. A co se týče motoru, co se týče podvozku, jo, co se týče té karoserie, to je úplně, tomu se nesmí nic stát. Okna, jo, prostě jako prostě nesmyslná cena. A samozřejmě zničit interiér, poškodit interiér, tak to je taky na sebe vraždu, jo, to prostě. To je konoly kůže nejlepší na světě, tam kožený úplně všechno, prostě kožená palubka, tam není nic, co není z kůže v tom interiéru. Na baterku. On je ručně vyrobený, ale zámek jakoby kufru, který je kompletně prošit, obšitej kůží, jo. To je opravdu drsný. A samozřejmě piping úplně všude. Všechny lemy, jo, prostě rezervy, a nevím co všechno, to je prostě celý je to kožený. Všude kožek. Jo, všechno. Prostě koberce jsou Wilton, jo, to všechno to je jak Buckinghamský palác. Wilton koberce, konoly kůže a všude. Všechno úplně ručně vyrobený. Tady je jako dobrá věc. Je třeba jako to výrobní číslo, jo. Mm-hmm. Se smíjí opřít o ten. Jo, já budu daleko. Jo, tady máš ty nula, tady máš linko. Aha. A končí 50 001. Za to tě taky vyrobím takovýhle plíšek. Jo, no. Ale to by neseděl s tou databází, víš, potom. Řekl bys mi teda něco o motoru. Tak je to osmiválec Aston Martin, který pochází původně z roku 67-68, ale v tom roce 88, když přišel tenhle ten nový model, tak nechali vyrobit hlavy se čtyřventilovou technikou u Kelleway, což je úplně jako neuvěřitelný, protože to je vlastně americký úpravce těch amerických osmiválců na závodní a stavil závodní auta, že jo, super auta. Takže ten motor má takový jako drsný projev právě díky tomu, že opravdu to auto má závodní hlavy a chová se velmi, velmi agresivně, no, takže... Měřil jsi výkony 330 koní, ne, nebudu to trápit, na brzdě není důvod. Ne. Tlaky to má, jako tlaky se tomu měřily, a takže je předpoklad, že ten motor těch 330 koní má, ale později oni dělali, on to má hlavně velký krouták, později dělali verzi s kompresorem a tam měla verzi 550 a dokonce 600 koní a to bylo dokonce v té době snad nejvýkonnější auto na světě, jo. Ale tam má ještě jako dva velký kompresory, jo. Tohle tím, že je to první kus, tak ještě to není ovlivněný žádnýma verzema, protože všechny ty verze, ten cabriolet přišel o 2 roky později nebo 3 roky později a ten 600 Le Mans přišel až prostě o 10 let později, co tohle představili, jo. Takže v té době tohle bylo nejvýkonnější, nejlepší a nejdražší auto, co se dalo koupit v podstatě. Tady náš společný kamarád Míra Hejda dělá i takovou show, jmenuje se to Skvosty, je to 19 až 20 červenec, myslím, ty tam budeš taky? Já tam budu určitě, já tam jsem pravidelně host a jsem jako moc rád, že tam vždycky mám možnost být a tohle auto tam právě bylo vystavené a tento rok tam vystavuju Imperial Le Baron, prezidentskou limuzínu, která je vlastně jeden jako specifický kus pro evropský trh, ještě upravený v prezidentské verzi pro diktátora a ten africký diktátor v Paříži jezdil prostě za De Gaulle, za všema francouzskými prezidentama. A je to prostě jako diktátorská limuzína, takže to tam bude jako jeden z hlavních exponátů. Jsem viděl tvůj rozhovor s Vladimírem na Big Macu. Jasně. Ty jsi tam říkal, že jsi ve 14 letech přijel
Chryslerem před základku, jsi se asi jako hodně nařádil, že jo, za mladej klet. To je pravda. Ale to řekni pravda. Mi, kde jsi k němu přišel? Hele, tam bylo to, že já jsem byl jako vždycky dobrý lobista a dobrý businessman, takže já jsem normálně, tomu do dneška nikdo nevěří, já jsem v té době přesvědčil svoji mámu o tom, že to auto je prostě dobrý koupit. Což se nakonec jako potvrdilo, že to docela dobrý bylo a že jí ho jako budu nějakým způsobem splácet, což se částečně stalo, s tím, že teda když mi bylo 18, tak ona mi jako dárek dala to, že jsme úplně vyrovnaný, jo, ale já jsem stejně potom jí to nějak vynahradil to auto, protože já jsem prostě měl takový stavy po těch autech, já jsem prostě byl normálně jako fyzicky závislý, normálně to byl jak herák, jo, nebo ještě něco horšího prostě snad, jo, to bylo, já jsem byl úplně kedra z toho, takže já jsem potřeboval ty auta úplně nutně. A věděl jsem, že ten Jaguar, což byl můj sen, vždycky byl jakoby extrémně drahý na provoz a na servis, a že to nebylo možné v té době to nějakým způsobem řešit. A ten Chrysler byl takový jako dobrý kompromis, že to byl LHS v té době z ministerstva financí. Já jsem tam měl ještě vládní značky na tom autě, takže vlastně nikdo, no jasně, to tam zůstalo, že nikdo neřešil, jsem sel maják na střechu a prostě jel jsem s tím 2 kila po jižňáku a nikoho nenapadlo, že nejsem špidla, že jo. Takže jako tím způsobem jsem jakoby jezdil tím autem a sám jsem si ho opravoval a sám jsem si řešil provoz. To bylo jakoby úplně můj první auto, od kterého jsem měl vyloženě klíče, ale jezdil jsem už v 10 letech. Mě vlastně tady nedaleko, zrovna co tady jedem, mě chytli policajti, když mi bylo 10 let, tak mě chytli poprvé ve favoritu policajti. V 10 letech? V 10 letech. V té době z toho nebyl až takový průšvih, dneska by to asi teda bylo jako extrém. Potom vlastně od nějakých 15-16 jsem lítal bokem s bavorákama, což byla pro mě taková, jako bavorák pro mě byl německý levný Jaguar, což jako, to tak jako jednu část historie opravdu vypadalo. A potom ve 20 letech jsem se dostal ke svému prvnímu Jaguáru. Já jsem vlastně už tím, že jsem od 14 provozoval toho Chryslera, tak jsem potřeboval strašné množství peněz, jo, takže... No a to mi řekně, jak si je právě vydělával. To právě bylo dost složitý. Já jsem jako samozřejmě, všichni víme, jak jsem z jižního města, tak tam panoval nějaký biznis, že jo, když jsme byli děti. Plus jsem nějakým způsobem chodil normálně dělat na stavby a tak dále. Jo. Já jsem opravdu jako makal jako fyzicky, já jsem se málem udřel. Jo. Já jsem byl schopný jako makat od 7 od rána do 8 do večera za pár korun na hodinu někde na stavbě. Jaguára prostě. Já jsem viděl Jaguára, že jsem prostě viděl, že potřebuji benzín a že potřebuji nějaký náhradní díl, že jo. Že jsem každý auto jako strašně zničil, jsem vzal strašnou kuklu a učil jsem policajtům samozřejmě pořád, takže ty auta dostávaly hrozný kouř a potřebovali, abych se o ně staral. Takže jsem jakoby kombinoval, v té době, dneska zase to můžu říct, jakoby ilegální biznis, takový jakoby mezi panelákovej, který všichni známe, s tím, že jsem prostě jako tvrdě pracoval na stavbách, že jsem prostě v 15 letech někde řekl, že mi je 18 a že jsem tesař a stavěl jsem na malý straně vytíře prostě na baráku a všem jsem vůbec neuměl, jo, ale prostě nějakým způsobem jsem v tom vždycky jako se jako našel a nejvíc času jsem asi strávil mezi cikánama v příkopě normálně s krumpáčem s lopatou. Že to bylo dobře zaplacený, bylo to hodně těžký a v podstatě kolik hodin si nedělal, myslím, kilo na hodinu, jo, což v té době prostě jsem si spočítal, že když budu jako někde 30 dní fakt jako posilovat tímhle krutým způsobem, tak prostě jsem věděl, že jsou za to nějaký pirelky, který můžu zapálit prostě na kuláči, že jo. A pak ve 20 letech, ve 21 jsem zakládal Jaguar klub, firmy, pak jsem měl nějaký bar a nějaký biznis a nakonec se mi to podnikání nějakým způsobem dařilo, investice do aut, tvoření autových sbírek, že ty moje znalosti o těch autech byly už jako tak enormní, že mě sami o sobě začaly oslovovat lidi, kteří si chtěli koupit nějaký vzácný auto. A já jsem vlastně nakonec se povedlo to, že v České republice je díky mně třeba bylo nějakých možná i 1000 Jaguarů víc, než by tady bylo klasických. Byly to samozřejmě časy, kdy ty auta byly za skvělý peníze. Libra byla za skvělý peníze, pak zase jako strašně stoupla. Takže já jsem zažil extrémně levnou Libru, která opravdu jako stoupla o dost peněz během pár let. A zažil jsem auta na jejich jakoby historickým cenovým dnu,
a předpověděl jsem ekonomický boom, co se stane s autama. A ten se stal, to podle mých předpovědí, úplně, ale jako dokonale. Hele, a když bychom se dostali třeba nějakého jako nižšího levelu aut, jako cenově, tak myslíš, že by si dokázal lidem třeba poradit, čem by mohli být? Ale to je přesně to, že teďkon ten... Víš, co hledat jako na těch autech, víš? Rozumím. Ale ten ekonomický boom, co byl 2013-14, zapříčinil to, že všichni lidi začali sbírat youngtimery. Všichni. Hmm. Začalo to být v modě, tady vidíš krásný žigul nádherný, že jo? Hmm. Jo, prostě to dneska úplně běžný. My taky, ale. A prostě dneska to sbírá každý, takže jakoby ten trh je trošičku přesycený. A konkrétně sběratelé si myslí, že nejlepší investice na světě je Ferrari. Oni totiž jako opravdu vylezli nahoru. Ale ty standardní Ferrari, které nejsou jako nějakým způsobem limitovaný ty kusy a tak dále, tak zas až tak dobrá investice nejsou a ten trh třeba s Testarossama úplně stagnuje. Hmm. Takže já doporučuji lidem, aby si prostě plnili sny, aby když někdo chce prostě M5, E34, 38 s velkýma brzdama, s 6 kvaltem, aby si prostě koupil, dokud to jde. Protože těch aut je málo. Ale aby si to ty lidi nekupovali jako s tím, že si to koupí a za rok to prodají dráž. To už prostě teď není. Jo, a jediný, když se mě povede koupit si první vyrobený Aston Martin Virage, tak i kdyby zakázali benzín zítra a benzínový auta, tak tohle bude mít vždycky muzeální jako sběratelskou hodnotu, že si to prostě někdo koupí na koberec jako exponát, jako se prodávají prostě obrazy, víno, jo, ty dražší vína se taky neprodávají proto, aby se prostě okamžitě jako do sebe kopnul, ale že jsou jako investiční, jo. A zase jednu dobu, jako v té době, kdy ty jsi to nakupoval, tak třeba přes rok to auto dokázalo dát 20%. Ale to dává jako v podstatě hodně dobře vybraný auto i dneska dává 20%, ale musím ho asi jako tak nějak jako analyzovat, co je to přesně za auto a nejenom konkrétní model, že si řekneš, koupím si Z3 M Coupé s tímhle motorem, ale musí si koupit špičkovou, musí mít zajímavou barvu, zajímavý interiér, musí to auto mít prostě všechno, všechny atributy, musí mít špičkový stav, ideálně původní lak a tak dále. Jo. Původní musí mít pneumatiky, které odpovídají nejenom jakoby rozměrem, ale i značkou a typem. Jo. Takže opravdu to není úplně jednoduchý, nejde to kupovat plošně. Vždycky je potřeba, aby si člověk plnil sen a aby si ho plnil s někým, kdo se v tom vyzná. A myslíš, jako že vyzná. Když má člověk doma třeba, nevím, Golfa GTI dvojkovýho, špičkový, nechat si to špičkový, prostě... Jasně. Ale zrovna Golf, to je takový kult, jo. V Německu prostě jedničkový, třeba to je úplně, to je normálně modla pro ty lidi, jo. Tak a ono jednička taky, už je nesehnatelná. Jasně, ono záleží i na tom. Nejenom jak to auto je jakoby drahý, ale jak velký má elektorát, jak velký má portfolium těch lidí, co to zajímá, jo. Jak velký má to ty lidi, kteří to milujou. Konkrétně německý auta, že jo, jsou v tomhle špičkový, protože Němci jsou fanatici. No a doporučení asi je jako nešát na to, ne? Prostě nedělat žádný tuning. Ne, prostě... tuning zákaz, tuning vůbec, jako ne, ty lidi jsou blázni, jo. Prostě to je to úplně zničilo. Jo. Absolutně, jako vůbec se do toho nemá zasahovat, v žádném případě. Se líbí, že ty jsi neviděl jediný náš díl, a takže no, nevíš, co tě čeká na závěr. A to je rada na závěr, co se týká řízení. Lidi často říkají třeba o blinkrech nebo dodržování vzdálenosti a tak dále. To jsem měl, ale dělal všechno ukázku. No, ale ty jsi samozřejmě si prožil svý mládí, si myslím, hodně divoký. Tak já se ještě 10 let vyučoval školu smyku, jo, jakoby na Sosnový a tak dále, jakoby učil jsem lidi závodit a tohle, protože jsem sám poměrně jakoby úspěšný, jak v autech, tak v motokárách, tak i přes moji váhu a rozměry v motokárách, krom formule, tak jsem jakoby učil lidi jezdit, takže já samozřejmě jako takhle se jezdit nemá, takhle jak teď jedu, to uznávám, ale opravdu tady jedeme jak šneci a prostě fakt to tady nehodlám jako někde hrotit. Teď to budu říkat jako s tím, že mám obě ruce vlastně úplně jako pryč, jo. Jako dobře držet volant, jo. Lidi neumí držet volant. Dávají takový ty palce takhle ven nahoru z toho volantu. Musí ho držet takhle, musí ho držet pořádně. A musí ho držet jako za 3/4 na 3. Nic jiného, taky to za 10 minut 2, to už je přežitek. Takže já bych asi dal lidem radu hlavně, ať si nekupujou auta kvůli investici, ale ať si je kupujou z lásky. A ať prosím nedávají palce nahoru, když drží volant, že mě to úplně irituje. jakože takhle dělají. Takhle dělají, anebo takhle. Reper je nejhorší, to v podstatě jako v té zatáčce jsi rovnou mrtvý, jenom jí vidíš. A zatáčí se jako, použijí se obě ruce, takový to, jak někdo točí takhle dlaní, jo. Tak to znamená, že je mentál prostě. To je buď jakoby
nevím, jestli je zvyklý jakoby na karosu, že tam má tu kouli a teď tu kouli tam jako nemá, tak jo, takže jako držet volan normálně oběma rukama. Hmm. A ještě co teda doporučuju hodně lidem, kteří jezdí rychle a ptají se mě, co je jako, díky čemu mám tak super časy a takhle dále, tak já brzdím levou nohou, jo. Je v automatu teďka? Jo. Je to jedno, jako většinou právě, že hlavně v automatu brzdím levou nohou. Hmm. A vlastně... Jako myslím i takhle, když jezdíme, víš? Jo, brzdím normálně si levou úplně a mám jí citlivou jak pravou, protože úplně stejně. Takhle, když si to člověk jakoby nacvičí, tak ta reakce je mnohem rychlejší, protože průměrná reakční doba je 1 vteřina, což je něco strašného, to si vůbec nemůžu představit, dám asi 0,2, jo. Když vlastně jakoby máš tu nohu takhle a chceš potom jako rychle zareagovat, tak jenom než tu nohu přendáš, tak máš prostě část toho času reakčního jako pryč, jo. Máš ten reakční čas plus to přendání té nohy, když máš furt jakoby nohu připravenou na brzdou. Teď se bavím o tom, když lidi jezdí rychle, když jezdí sportovně, jo. Samozřejmě nemají tady tyhle ty rukavice, že jo, ty jsou spíš na to, abych někoho nechoval. takže jako myslím si, že to držení volantu, levá noha na brzdě a tak dále, že to je jako takový úplně jako zásadní pro rychlou bezpečnou jízdu. A to je vtipně, jak jsi říkal s tou levačkou, já teďka poslední dobou taky brzím levačkou, protože se mi to líbí. No, ale to... víš co, už jsem myslel, jak v tom mám cejt a tak. A jednou mi tam vyjel nějaký biker, já jsem si jsi... tak jsem si zabrzdil. Ani to je přesně tak, že vlastně lidi ještě, když jezdějí, když jsou zvyklí z manuálu, se učí na automat, že si vyšlápnou spojku a vyšlápnou si brzdu, že jo. Tak to je jako dost nepříjemný, jo. Strašně moc ti děkuju, že jsi dorazil. Já děkuju moc za rozhovor. Součástí našeho pořadu ještě z 0 na 50, jo. Ale to prostě jako zrychlení z 0 na 50 měřit, jo. Ale to je nesmysl. A tyhle čísla hlavně pro mě jsou úplně jako scestní, prostě, jo. Ono tím, že je to 4-stupňový automat, tak ono se to jako ani z 0 na 50, no, aby to vlastně jako hrabalo na místě, ten čas je úplně relevantní, jo. Tohle je cestovní auto, takže tady tě zajímá spíš zrychlení ze 100 na 150 nebo ze 150 na 200. A taky není moc potřeby, ale na to jsem se tě neptal. No. To já myslím, že 23. 23? 23 jsem měl, když jsem s tím měl třeba z Holandska do Prahy, tak jsem měl 23,5. A nádrž aspoň na 100. Na 6, nebo? Nádrž aspoň na 100. Na 100? No, 120 myslím, že to má. Wow. No. Tak 100, to je slušné. Určitě je stovka, Legonda má 120, Bentley má 120, Rolls má 107. Určitě to je 100 nad 100. Hmm. Teď se fakt přiznám, že se mi ty moje auta už trošku pletou, že už jsem jako starší. A teď jdu rád do garáže, jo? Teď jdu do garáže.